Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Máme pátek krátce po 17. hodině a já vás vítám u pořadu Hovory pod lampou. Dneska... Hezký odpoledne. Dnešním hostem je bloger z iDnes Miroslav Nigrín. My vás, pane Nigríne, zdravíme, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já zdravím vás a děkuju za pozvání do vysílání, jinak zdravím všechny své známé, všechny lidi, kteří poslouchají. A vy, kteří máte vysoký tlak, tak si ho nějak stabilizujte, protože si myslím, že budeme probírat témata, které by vám ho mohli ještě zvýšit. Tak dobře. Ale já si myslím, že ještě bude hůř, tak jako lidé, ať si ty prášky radši šetří a raději se spíš připraví na takovou pohodu. Dneska je předvánoční čas a už to myslím na každého trošku doléhá to, že bude za týden de facto, už to začne. Tak si myslím, že lidé jsou sice ve stresu, možná ženský hodně, ale jinak celkově přece jenom ta vánoční atmosféra už tady je, už nám zalejza za nechty. Ne mráz a sníh, ale ta nálada už tady je. Určitě už máte třeba doma i napečeno, paní uzobáváte a podobně. Zatím se nezobe. No, povídej. Já bych jenom zmínil, že už taky třeba jsou různé ty konference, že jo, takové ty lidskoprávně, tam už se hoduje, tam už se slaví, že jo, za naše peníze a tak dále, jak si můžeme třeba přečíst i na parlamentních listech, takže je veselo a je to přesně taková ta analogie, jako v tom filmu písničkář, kde Karel Hašler říká, no tak těm nahoře, těm je tam veselo, jo, jak si tam vyhrávali na ty husle. Takže připomíná to dneska vlastně i tu dobu, která byla dříve, protože vlastně ta historie se tak víceméně opakuje i nadále. No to hodování mi připomíná i dobrého vojáka Švejka. To se nám to hoduje, když nám na to lidi půjčují. Takže daňový poplatník, co to je studna pro někoho. Vy jste určitě myslel, Martine, pana Jurečku, jak si udělal to mechechy za těch 400 000. Ano, to jsem myslel. Poplatníků, je mně to jasný. Oni si dělají to mechechy vůbec všude. Teďka, jaký byl hezký, teda pro mě ani nemoc překvapení, jak pan Kalousek, jak zmírnil teda svůj krok a tohleto, a oni mu slíbili za to, že ho strčí do Senátu, teda, když už teda odvolá Evropskou unii. No tak víte co, ona ta Evropská unie je výnosná, že jo, a co já vím, tak si odsouhlasili, že žádní skokané, tím mysleli teda pana Kalouska, to ne, že by teda byl úplně tak nový, ale že by jim skočil do těch jejich karet a že by se, oni už to mají rozplánovaný kdo co a už se těší na ty prebendy a on by jim to tady jako slíznul, protože přece jenom jako je poněkud
populárnější tím, že není v současné době v politice, tak je na tom lépe než ti, co v politice aktivní jsou, no tak on by jim to tam slíznul, tak to nechtějí, že jo? Takže Kalousek zatím teda do eurovoleb určitě ne. Naštěstí, což tam, jsem teda rád. Já nevím, jestli by měl člověk být rád, protože možná, že v té Evropě, v té Evropské komisi, on je aspoň svůj, a to, jako tam jsou sami taky ty přisluhovači, kteří teda zvedači rukou, možná, že by to bylo zajímavější, než kdyby byl tady v tom našem domácím rybníčku. Já bych jenom si vzpomněl na to, že on před lety říkal, je to takových 5-6 let zpátky, že na problémy Evropské unie tak je řešení více Evropské unie, takže on samozřejmě by možná nedělal některé takový ty úplně fatální chyby a la Pekarová, že jo, co se týče vyjadřování, ale my bychom vlastně takzvaně odstrouhali obyčejní lidé a navíc sluníčkáře by to posílilo, takže my jsme rádi, že pan Kalousek prostě nekandiduje a nejlépe by bylo, kdyby už nikdy nikam nekandidoval. No, taky souhlasím s váma, jo. Ještě mít nějaký super Green Deal, to by byl úplný blázinec. Ono stačí, že nás to postihuje taky. Před chvilkou jsem si tady vyslech na tom, na Facebooku, takový zajímavý povídání nějakého člověka, který řekl, vláda by měla říct pravdu lidem, jak je to vlastně s tím plynem. Že ten plyn je ruský, ať se nestydí, ať to řeknou. Že ČES má vlastně pod palcem tady ty dodávky, které jdou z Ruska do Rakouska, z Rakouska do těch našich zásobníků. Jo? A řekl, že by prakticky jsme mohli mít levnej plyn, jenom kdyby nedělali machry prostě, široký ramena a tak dále a nerozhazovali peníze. Bože, mě to skoro se střelilo na kolena, když jsem si přečet, někde na té lince, jak to mají vždycky na ČT24, a tam bylo napsáno, světe div se, že jsme podpořili Ukrajinu 60 miliardama korun. No. Vidíte? A pro ty lidi, kteří tuhle zemi postavili, nemají penze. Ano. No ty už to se nehodějí, že jo? Ty se nehodějí tady ty lidi. Ano, ty jsou ohraní. To jsou lidi, kteří mají ještě zdravý rozum a i ruce. Někteří ještě stále pracují a víte, kdo pracuje, tak má taky to myšlení trošku jako jiné, než to, co se razí ty zvěrstva teďka. Takže lidi, kteří mají zdravý rozum, se nehodějí. No a proto by se takovou velkým oslým lidem dalo přejít na to, jak vehementně se teď snaží pětikolka o to prosadit ty korespondenční korespondenční volbu. Já nevím, já osobně mám ten názor, že člověk, který tady nežije, který tady nepracuje, který tady neodvádí daně, takže by neměl mít právo volit někoho. Proč? Jako z jakého titulu on bude volit za ty lidi, kteří teďka okrádají o penze, jo, a tak dále. To je přeci špatně, neumím si to prostě vysvětlit, jak, co chtějí, je mi to jasný, co chtějí dosáhnout, jo. Ano. Protože ví, že tam mají prostě v zahraničí, kde mají dost velký zastání a oni se děsí té doby, kdyby náhodou prostě projeli, jakože věřím tomu, že projedou ty volby, jo, a že by museli prostě jít někam, to nedej pámu dělat, to vůbec, jako to, no. Ani na o, to, no. Ježíš, to je prostý slovo pro ně. No fuj. To. Takže tohle ne, no, tohle prostě by nešlo, ale já prostě nesouhlasím s tím, i když oni prostě dělají mistry světa a jsou svým způsobem mistry světa, protože mají v parlamentu 108 a proto se taky takovým způsobem chovají. Ano. No, nedej vám, aby jim to ty příští, až tam budou, aby jim to platili. Tam je zajímavá tady, věc. Protože, promiň. Ano, no, povídejte. Martina, já jenom to dotáhnu. Jako, jasně. To my nadáváme sice na vládu, jo, to je jasný, no, tak je to logický, dělá kroky, který prostě který člověk jde do kolen nebo omdlívá a podobně. Jo, navíc je to jeden amatér vedle druhýho,
No a ty profesionálové, ty tam jenom kejvou, který tam pár je někde, jako nějaký náměstkové a tohleto. Ale pozor, nikdo nemluví o tom, že ruce zvedá 108 lidí v parlamentu. Co ty lidi? Ty zvedli ruce pro to, aby penzisti nedostali zvýšený penze a tak dále. To bych mohl pokračovat těch věcí, které oni vymysleli. Jo? A tadyhle ty, jak stroj špatnej, porouchanej, jak když si říkal vstupně pán Svitáček v nějakým tom pořadu Miroslava Horníčka, spadnul. Jakože se porouchal prostě, že ta matička spadla blbě někam do nějakého toho soukolí a tohleto soukolí se zaseklo jenom na zvedání rukou. To, co vláda je výborně, to, co všichni ostatní je špatně. To víte, myšlení bolí. No, myšlení bolí a na druhé straně penízky jsou paní. No jasně. To je ta jejich modla. Já jenom k té korespondenční volbě Karel Havlíček z ANO. Předčase v rozhovoru na Seznam zprávách s Marií Pastlovou, to je taky zajímavé jméno, se tam bavili o té korespondenční volbě a on tam krom teda těch podvodů, že jo, korespondenční výs Rakousko, v Americe a tak já dále. Já pak zmíním Ameriku, jako vlastně, teda Amerika. Tak máma to rozvede. Tak tam zmínil taky to, že samozřejmě na starší lidi bude tlak ze strany vlastně těch sluníčkových dětiček, kteří řeknou, máme tu korespondenční volbu, tak mámo, táto, babičko, dědečku, jestli to nedáte tý pěti koalici, nebo těm pirátům, nebo třeba i, já nevím, těm svobodným teďka vázněvým, no tak prostě neuvidíte vnoučata, už k vám nikdy nepřijedeme, nedáme vám žádný peníze a prostě vy máte tu morální povinnost ve stylu vlastně toho videa Přemluv bábu a dětka prostě volit tak, jak my chceme, protože my jsme ty mladý, vzdělaný, progresivní, my to prostě všechno sledujeme a vy jste jenom ty hlupáci, který hltají ty konspirační weby, ty řetězový maily a ty hrozný rády a poslouchají. Tak to teda ne. Tak koukejte, to tady vyplnit a my to odešleme. No jasně, rozdělení společnosti. Vzpomeňme na Přemluv bábu dětka, tam někde to začínalo a končí to vlastně takovýmhle. To korespondenční hlasování je i proti zákonu. Protože ze zákona nelze naplnit to, že hlasující bude volit separátně za plentou a nebude nikým ovlivňován, protože když přijdete do volební místnosti, tak musíte jít za tu plentu a tam se to odškrtnout, a, nebo to mi připadá, ale musíte za tu plentu jít, jako pokud někdo přijde rovnou zvenku a má to připravený, dostane teda v obálku, přešoupne to, bez toho, aby šel za plentu, tak ten hlas je neplatný. Takže ho musí vrátit, jo, musí si to kolečko udělat. Ale u té korespondenční volby tam prostě to je, tam to smrdí podvodem, tak jak to bylo v Americe. A já tady mám jenom takovou malinkou statistiku o tom, že v USA se příliš nedaří zajistit, aby volby při korespondenčním způsobu byly přímé a tajné. V anonymním průzkumu Herdland Rasmussen totiž 17% voličů v korespondenčním hlasování přiznalo, že volili v jiném státě. 21% vyplnilo lístek za někoho jiného a 8% byly za hlas, 8% byly za hlas nabídnuty peníze. Tak takhle to vypadá při korespondenčním hlasování. A proto potom Pekarová, Adamová, anebo co já, Markéta, ta potom tvrdí, že podívejme se, kolik oni dostali hlasů, tak jako to, jako ten počet té pěti koalice, prostě tím, že propadl milion hlasů, no tak to je malé číslo, malé procento lidí, kteří vládnou v této zemi. Bohužel
se milion hlasů vlastně vyhodil nebo pak rozprostřel, jo, a vydělali na tom právě i ta pětikoalice a tomu je nutno zabránit. Ale já jenom se vrátím teda k té korespondenční volbě, že pakliže paní Pekarová ví, že se tam dostanou příště a musí prosadit korespondenční hlasování kvůli tomu samozřejmě, protože já myslím po těch zkušenostech tady, jak se bavíme, tak to z toho vyplývá jasně, že 17% podpora tady té vlády je opravdu zoufalé procento. Tak no, já bych k tomu ještě přidal, jako jo, ano. Další, když tam říkal, Martin vlastně, kdy to začalo, nebo jsi to říkala, že vy, paní, to nebylo jenom přemluv bábu, jo, nebo přemluv dětka, jo, pan Mádl ještě s Izovou, no, vlastně. No, ale v podstatě jim nahrávají a do dneška to dělají média. Ano. Média předkládají o tom, že tyhle ty volí prostě vysokoškoláci a tak dále. No. A mnoho našich lidí prostě je tak hloupej, že se stydí za to, že je řemeslník třeba. No. Tak řekne, no vidíš, ale on soused, člověče, to je inženýr, hele, a on říkal, že bude volit tyhle ty. No, tak mámo, hele, to bychom měli volit taky. Lepa, to je špatně tohleto. Hmm. Jo, to by si lidi měli, ale já si myslím, že oni lidičkové brzy dopadnou tím dostánkem prostě na čumák prostě někam až na zem, jo, a že si uvědomí, že prostě tady bude tudy, kudy nás vede tato vláda, že teda cesta nevede, jo, že to je jenom o velikým zadlužování, o špatné komunikaci, o... Prostě, když má ministra financí, když dělá člověk, který se zabýval elektrikou, dobře, no, já vím, že třeba pan Kalousek byl chemik, jo, ale byl to vysokoškolský vzdělaný člověk, jo. A věřím tomu, že ono se to dá naučit, určitě jako časem, prostě je tam nějaká praxe, takže on to pochytí a teďka, když tam má spoustu poradců, jo, tak ty mu řeknou, hele člověče, tohle nemůžeš říkat, to je blbost, musíš to říct takhle, jo. Viz příklady jsou například ten úžasný pan Křeček, ten poradce pana premiéra, to je nejlépe uděláte, když pojedete si nakupovat do Polska. To je rada nad zlato, opravdu. Ano, Mladí si naučili žít takovým prazdářským způsobem. Ono už je totiž nezajímá to, že tady ty jejich, já nevím, rodiče, prarodiče a tohleto lítali někde po nějakých akcích zet a tohleto, že to tady budovali, už to řeknu za to víc propanovaný, to by se dalo říct, není to pravda. Prostě budovali tuhletu zem, jo? Postavili přehrady, elektrárny, první, poslední, prakticky to postavili. I ty králíkárny nebejt jich, tak kde by lidi bydleli. No to víte, že jo. Kolik tam stojí teď byt v Praze, v králíkárně? No to si neumím představit. Jo. Na vesnici ho kupovali před x lety Chánovci asi za 85 000 za plus jedno. A je to venku. No, ale, a to je starší, jo. Ale oni prostě, a mám to teda ze zdroje od příbuzní, která řekne, kluci, má syny, kluci prostě mi řeknou, co tě chybí, prosím tě, na co nadáváš, teď máte všechno, jako jezdíš si dvakrát, třikrát do roka na dovolenou, jo, máte to. Nikde oni nepřemýšlejí vůbec, prostě v těch rozměrech, jako jsme byli naučeni přemýšlet, nejsi tady sám, jsou tady taky lidi, kteří potřebují pomoc. A dneska slyšíte o té pomoci akorát v televizi, když tam cucají peníze pro někoho. Aha. On tadyhle tam většinou děti. Jsou to chudáci, já to vím, že jo. Ale ať odeberou teda ty prachy, který zbytečně hází tamhle do černé díry, jo, a ať těm chudákům zaplatí, proč si paní ministrině objedná letadla za, já nevím, 300 miliard, čemu to bude dobrý, kdo na tom bude lítat. Jo, navíc ještě zjišťují Američani, sami řeknou, že to je v podstatě
šrot, že to má spoustu chyb a tohleto. Jo, to jo. Ano, to má pravdu. Ono je to totiž ještě ve výzkumu, ono se to ještě nevyrábí, víte, oni to teprve zkoumají a některý taky hledají, když se jim postrácejí, že jo, po Americe tamhle, tak pak žádají lidi, když to náhodou najdou to letadlo, tu F-35, tak prosím vás, zavolejte nám, jo, ono to je sama elektronika, ale, no, jako, ale bohužel selhává i elektronika. Čím víc elektroniky, tím víc naprdel. To mě říkal, já nevím, kdo, dědeček, říkal, čím to bude vybavenější to auto, tím víc to bude mít poruch. A nemyslíš si, že budou levný opravy na těch. No, jasně. A když mě vyměnil lednici v opravách, tak mě řekl, jo, milej pane, takovou lednici už nekoupíte. No, to mi povídejte, protože opravdu ty přístroje jsou koncipované tak, aby co nejdříve odešly. Jo, a já jsem se s tím setkala včera, prostě nám tady blbá myčka, když tak řeknu, jako meje, že jo, a ráno se zbudíte a najednou teda po 6 letech jako vypoví službu a už se s tím nedá nic dělat, jo, tam někde to protejká nějaká vana, takže takováhle radost, jo. Všechno odchází. A podobně, mám to s tou myčkou podobně. Strašně verče to. Mě jenom vždycky fascinuje, jestli můžu teda, já jenom tak dokončím, že vždycky, když přijde ten opravář, tak řekne, no ale vy jste se o to špatně starali, vy byste vlastně tam měli dávat nádobí úplně čistý. A ještě jí čistit po každému myčí. Pak člověku přijde na mysl, tak no proč to už teda, na co to teda je, když jako by to vlastně člověk neměl ani používat. Ale to je spíš taková legrácka, aby teda nikdo tam neřekl, že tady jenom se bavíme o nějakém vaření a tohleto. Takže takové, ale je zajímavá věc, já to tady nebudu číst, protože nemáme tolik času, abych to tady přečítal, že na Seznam zprávách vlastně vyšel článek Žena blbou náladu, když to teda není přímo jako název toho článku, by bylo dobré, protože jsou všichni v depresi, a kdyby jsme začali povolovat psychodelické a různé drogy, že jo, a ještě tam zmiňovali vysohlávky a víme, že většinou, když byly ty vysohlávky, když to zkoušela nějaká parta maďasů, tak si něco dali a najednou se tam začali mezi sebou mydlit, protože samozřejmě a nebo skákat z oken. Protože to způsobuje agresivitu, že jo, tyhle ty vysohlávky různý, takže oni sice tvrdí, že to je něco jiného a tak dále, že to jsou jiné vysohlávky, ale že teda, když se teda vrátíme k tomu vlastně. Ten návod na to, jak být šťasten. Takže když jsou nějaké problémy ve společnosti, nejdřív jsem si teda myslel, že když má problémy někdo ve společnosti, tak je to jenom proto, že je neúspěšný, že nemá těch x tisíc peněz, který teda všichni deklarují na diskuzi, na Seznam zprávách, ovšem kdyby měli velký peníze, tak nesedí na diskuzi, protože nebudou mít na to čas. Takže teďka bude ten lék na celou společenskou depresi, která je teďka epidemie, vlastně drogy. Takže už nebude blbá nálada, jenom dobrá nálada. Takže přesně, jak se nazvali ten film, zahulíme, uvidíme. Ano. Takže prostě takovýhle šívenosti, no a takhle se to bude řešit, no ale teďka zase máme třeba velký pláč, že s tou Ukrajinou, protože tam se to taky nevede, ačkoliv teda celá Evropa svorně tam sype všechny možné zbraně, tam posílají různý tanky, no ale naši přátelé z Ukrajiny to vždycky všechno vystřílí, pokud teda mají náboje a trošku v obsluhu a ono teda nic. No ale teď to bude na Evropě, pane Nigrine, protože Amerika nedal minulý rok, teda tento rok, vlastně přiklepla Ukrajině 45 miliard dolarů. A teď to neprošlo kongresem, takže měla jsem dvě zprávy. V jednom jim odsouhlasili 300 milionů, to jsem si říkala, no tak když jim to dají měsíčně, tak to teda opravdu ne, to tam moc toho nerozkradou. A pak v druhé zprávě to bylo 900 milionů. Ne, no říkám to špatně. A to čet jsem 200. No tak vidíte. No, oni to mají asi všude jinak. No právě. To je podobně, já se musím vždycky smát hrozně, tady koukám na všechny ty zprávy na tom. A
teďka začnu, prostě začnu přemýšlet, že jo, tak člověk je tvor hloubavý, jo, tak si říkám, jak je to možný, člověče? Hele, tadyhle napíšou, že Rusové poslali na Kyjev kolik? 5 raket. Obrana všechny se střelila. Ano. A je přes 50 lidí zraněných. Z toho snad 3 mrtví. Říkám, a z čeho, člověče? Vy to všechno se střelili? To já nevím. No prčte. Já nevím, asi pršeli prostě střepy nebo to. Jo, k tomu pochopitelně nezapomněli napsat, že to bylo mířený na ten, na školku dětskou a dětskou nemocnici, jak oni mají s oblibou. Jo. A tak prostě tohle to mi nejde do hlavy. Zrovna tak mi nejde do hlavy třeba Evropská unie, jak teďka odsouhlasovala ty přístupové rozhovory s tím Ukrajinou, tak jeden den napíšou, že Orbán využil veta, a druhý den napíšou na tom samém kanále, napíšou, že odešel ze sálu. A teď si vyberte. Můžete si vybrat, jako hodit si korunou, co je správně. Co je správně. Ono je tady ještě potom třetí možnost, jo? A sice, že byl vyzván Scholzem, když to tam budou odsouhlasovat, aby odešel ze sálu a Orbán odešel z toho sálu, protože nechtěl v tom nikterak figurovat. Takže odešel pryč, ale vyzval ho k tomu německý kancléř. Tak jako... Říkám, tohleto jsou prostě věci, které člověku ho v podstatě nebere. Já osobně si myslím, že Orbán to dělá dobře. Ano. Ten prostě jede za svou zem, za svý lidi, jo, a proč by je nehájil, jo, proti nějakým blbinám. Kdo chce dělat přijímací pohovory táhle z Ukrajinu, která je zadlužená jako žádný jiný stát na světě, jo, protože ono ne všechno dostali prostě gratis, jo, spousta těch peněz, těch dolárků jsou prostě jenom půjčky. No, tak víte, ano, Amerika jim to dává jako půjčku, zatímco my jim to věnujeme, jako největší blbci prostě vůbec, jako ze všech, jo, takže takhle o tom to je, no a Ukrajina si musí přeci tady to pěstovat, že jo, takovýhle dotace z Ameriky a z Evropy. A mimochodem, já jsem jenom chtěla říct ještě k té Americe, která to skrouhla, že teď to visí teda na Evropě. Teď je na Evropě, protože jakási kongresmenka, nebo to byla poradkyně, která řekla, že vlastně, když teda ty Rusové tam zabavili nějaké té zbraně, tak to byly vlastně všechno americké zbraně. To znamená, že ta Amerika zásobuje tu Ukrajinu. Ukrajina je navázaná na Ameriku. A takže je to vlastně teď na té Evropě. Evropa se musí tady pochlapit a pořádně je dotovat. A samozřejmě, která země, nebo takový, jako promiňte, ale vyčuránkové, když tam jsou, no tak ty si to přeci pěstujou. Teď kolik se z toho rozkrade, vždyť na Ukrajině oficiálně víme o tom, že je tam jedna z největších korupcí na světě, že oni prodají cokoliv, i vlastní babičku, když to bude potřeba, natož nějaké zbraně. Prostě to tam existuje a po těch zbraních poptávka je a poptávka bude, protože ve světě prostě je taková situace, že podívejme se na Blízký východ, tam se bojuje, jsou tam organizace, které mají zájem a mají peníze, že jsou zase i Evropská unie to podporuje z jedné i z druhé strany. No je to takový maglajs, že chaos, a že je jasné, že ten chaos není jen tak náhodou, ale že je vlastně plánován. No, jak by řekl ten reportér z České televize, když měl tu debatu s panem Reichlem, to bylo takové to slavné video, to jste možná viděl, tak sice vláda nedělá nic pro lidi, to přiznal teda, ale my prostě takzvaně nechceme žít v té mravní bídě, takže budeme žít v té hmotné bídě a budeme se utěšovat, že zachraňujeme celý svět. Že tuhle Ukrajina, tuhle Izrael
aby to nebylo líto těm druhým, tak to dáme i tomu Hamásu. No a prostě pak budeme říkat, podívejte se, my nemáme peníze na ty důchody, ale my ty důchodce nemáme rádi, takže je to vlastně v pořádku, že na ty důchody není. My musíme potrestat. Ano, ano, to, je to tak. Nám tady nechali něco, co se dá rozkrást. Nevolili nás, tak mají smůlu. Oni v podstatě tohle to dělali i v důležitosti válce Američani. Ty dotovali prostě Němce, Hitlera. Ano. A na druhou straně dotovali i Rusy. Jo. Ano, ano. Prostě, no, kšeft je kšeft. Toho, že, kdo vyhraje? No, no a včas se převrátíme. Ano. Ano. No a jinak, tadyhle to, jak jste říkala o té poradkyni, to byla poradkyně Donalda Trumpa. Jilová se jmenuje, nebo? To. A tak něco takového řekla a tady byl článek, jako jestli zvládneme prostě žít v době, kdy Putin porazí Ukrajinu, tak jestli my v tom dokážeme žít. A to si říkal, kluci, to je divný, to jsou divný slova tohleto, protože my dokážeme žít ale s Amerikou, která vyvolala tolik válek a zmasakrovala tolik lidí, že nikdo to asi ročně nepočítá. Navíc jako pro mě by bylo perfektní, jako kdyby se našel někdo, který by dokázal spočítat počet civilních obětí na Ukrajině za ty dva roky toho válečního konfliktu a teďka v tom Izrael, jak tam jede v tom pásmu Gázy a tak dále, nebo já nevím. Kde? Protože vím, že za dva měsíce nebo za jak dlouho mám takový dojem, že tam je asi 17 tisíc mrtvých lidí. Jo? Ať to porovnají, ať řeknou, tady je to takhle, tadyhle je to takhle. Ale to my nedokážeme. A ještě tadyhle k tomu financování a tohleto. Jo? Tak skoro bych si s váma chtěl vsadit, že když třeba Evropa přestane dávat, tak my ne. No, protože ano. Prezident řekl, že budeme podporovat Ukrajinu do posledního halíře. Do posledního. Nevím, jestli začne dávat i ze svýho, protože si myslím, že má celkem dost, kromě toho, že má třeba výsluhu 50 tisíc jenom za tu generálskou funkci, jo, kterou prostě i dostal. No, tak, ale asi bychom se divili. Kdybychom o tom, no, přehled. Nevím o tom, že by někdo, jako Babiš, třeba někdo z ministrů dával někam peníze na nějakou dobročinnost, nebo pan premiér, nebo jo. Kdokoliv jiný, nebo senátoři, že jo, šéf senátu, zbytšetí boh, to jsou platy jako hrom, tam bych by nechal prostě 10 tisíc měsíčně. Jo, Zeman tehdy nechával tuším 60 tisíc a Babiš si nedal vůbec žádný peníze. Ano, Zeman podporoval nějaké ty dětské útulky, klokánky a takovýhle. A potom taky splácel státní dluh. A no, Babiš a ten dával na ty ženy samoživitelky. No, takže to byly, vlastně to byla charita, že jo, co dělal. No, dělali oba dva charitu, jo. No tady to víte, jako když někdo jezdí nakupovat do Polska a potom, že by teda jako šel dělat charitu, to jako asi těžko, to bude úplně jiný uvažování. On si tam koupil nějaké dvě bundy, nebo co se mu líbily. No. Musí šetřit, že jo? Teďka oni tam měli nedávno tu Loubeho vilu, že tu rekonstrukci, tak no ale to zase bylo ze státních, tak já nevím, jestli třeba ty ubrousky, co kupovala paní prezidentová, jestli to taky nebyly drahý, tak musí teďka šetřit třeba. Já nevím. Jo, paní prezidentová ale to. Ano. Přirovnala. No, oni se vůbec přirovnávají, ale kdyby se koukli na Facebook, k čemu je přirovnávají lidi. To víte, politručka je politručka, to jako kouká prostě jako někomu sláma z bot, tak někomu kouká takový ten malej politruček, mu kouká z těch bot taky, jo. No, tak. No to je naše Diana, no. Diana. No, takže jako nemůžeme očekávat, prostě to jsou lidi úplně tako jinak postavený, no, než byl Babiš, jo, který teda úspěšný podnikatel, a než Zeman teda úspěšný politik. Jako, to je úplně jiný rák. Navíc to byli
to byli lidi, kteří byli profíci v nějakém aspoň oboru. Ano. Tak dneska tam máme politologa, který prakticky už to otevře a lže. Uh-huh. No, protože od něj slyšet pravdu, to jako to by pán Bůh neměl dojde doma. Nebo... Ale co říkáte na to, pane Nigrine, že když tam byl Zeman, tak tam měl mináře a tady celou tu dobu těch 10 let ho masírovali média, který dělají politiku u nás, jak teď jsme to mluvili, tak ho masírovali, že nemá, nemá nejvyšší probírku NBU. A teďka tady máme teda Koláře, který je na stejném postu, jako byl minář, a ejhle, on tu prověrku taky nemá. To nevadí. A proč pak asi nemají tu prověrku? Protože tam není něco čistýho, že jo? Tak jako to jim nedá. To jste mě řekla na botu teda, protože já jsem si myslel, že jako bývalý diplomat stále v Rusku a v Americe, takže tu prověrku nějakou mít musí. Hmm. Ono totiž taky to se prověřuje majetek, že jo? To musí být prostě všechno čistý. No a to víte, jako ty politici a tady ty všichni, kteří se kolem politiků vometají a dělají pro někoho, tak to nejsou tak čistý křišťálově peníze, jak vyžaduje NBU. Já bych udělal potom vždycky, až když bych odcházel, abych udělal pěkný audit, pěkně bych jim provětral účty, je možný, že tolik vydělal, není možný, že tolik vydělal. No a bral bych to kus po kuse, rozumíte. No oni by se nakonec v těch teplákoch asi setkali skoro všichni, že jo, až na nějaký výjimky. Jo, tak jinak jo, jsou lidi, kteří jsou šikovní a vydělali ty peníze, jo, a šli do politiky, protože už se nemohli dívat na neschopnost, ale ty lidi, těch je málo úspěšných, kteří by šli do politiky. No, ale co, no. No, tak pár výjimek je, ale podívejme konkrétně Babiš, jo, který úspěšný podnikatel, který šel do politiky, taky asi prostě podporoval, že víme, že on platil nějakým stranám, že jo, myslím, ODS s těma jako vycházel docela dobře, ale pak založil stranu sám, protože je to katastrofa, když se dostanete do těch struktur té strany a oni si to tam hlídají a tak dále. Tam neměl šanci prostě uspět, takže založil sám stranu, ale co je problém Babiše? Problém Babiše je to, že jako podnikatel bude vždycky ve střetu zájmu. Víte? On nebude moc být takovej ráznej a chovat se tak jako Orbán, protože Orbán nepotřebuje pro své podniky politikařit. Ten prostě jede rovnou hru. Ale Babiš tu rovnou hru hrát nemůže. Protože musí myslet na to, že ten Agrofert, to jeho dítě, potřebuje peníze. No. Jako bez těch dotací vlastně je to tak nastavený, akor tady u nás, jo, ještě tím, že on je vlastně taková ta černá ovce, jsem tam bílá, tak on ty dotace potřebuje. A na druhé straně, který politik zaměstnává tolik lidí jako Babiš? Na Babiše je navázáno téměř 100 000 lidí. To jsou celé rodiny, jo, které prostě díky Babišovi žijou, přežívají, nebo prostě jsou tam zaměstnaný, tam je asi 30 tisíc lidí. Takže ono, když to vemete kolem a kolem, tak ten Babiš je tady tomu státu prospěšnej. Zatímco ty politici, který v životě nedělali nic, tak ty prostě to jsou leváci, ty vůbec nevědí, jaká bije, ty si tam hrajou. A občas mi přijde, jak když si hrajou děti ze školy, ze zvláštní školy. Asi tak. Víš příklad Petřík a Nutella, že jo, byl překvapený. Co to stojí? A ono je to větší balení, ono je to kvalitnější. No to není možný tohleto. Protože on vyleze prostě na nákup, akorát když mu to někdo poradí. Jo, navíc si tím udělal velkou ostudu. Jo, všichni se mu smáli, nakonec oni se směli lidi jako MPAčku taky. A Pekarová mu to pochválila, řekla, že to prý bylo dobrý, no. No jo, ale bylo by potřeba tu Nutellu už konečně namazat na chleba, nemyslíte? No, už
včera bylo pozdě, hejte. Hodit to do nějakého pořádního stajerajtu, nějaký žumpy. Jinak tadyhle, ještě jsme se tak bavili v tom těch rozměrech pana prezidenta, ano. Jaký má asi plat a Torinova, je to někde zveřejněný. Jo, nevím, ano, je, taky jsme to tady probírali. A na druhou stranu on se pochlubí s tím, že má IQ 107, Moura, jako. No, a vidíte, a na další straně vyhazují táhle Ševčíka ze zaměstnání, protože se zastal nějakého člověka. Nic neudělal. Nic, pomohl. Celá komise tam akademická řekla, že se ničeho nedopustil, no a přece ho pán rektor prostě vyhodí. On říkal, že měl nevhodné výroky o panu premiérovi. Pozor, to se nesmí. Toho 3. září roku 2022. Představte si to. A to jako to bylo zdůvodnění toho, jako proč teda ho vyhodil. Jo. Ale my víme, že tam tlačilo prostě spousta různých institucí, jako třeba byla Česká spořitelna. Toto se profláklo, že jo, Česká spořitelna, která mimochodem i ta je tak nečistá, ta Česká spořitelna, ta vlastně tehdy přehodila, protože věděla, že tady bude krach s energiema, tak přehodila svoje klienty do těch fondů, které potom tady ty lidi zůstali bez smluv na energie. To byla loni velká... To byla ta Bohemia Energy. Bohemia Energy, která krachla, tak převzala celý portfolio klientů České spořitelny. A ta Česká spořitelna už o tom věděla. To byla špinavá hra s lidma, se svýma klientama. O tom se také nemluví. A tady ta Česká spořitelna tlačila na rektora Petra Dvořáka, aby toho Ševčíka vyrazil. Tak. A přitom, když se podíváme, kdo, co je za panem rektorem Petrem Dvořákem, tak ten není křišťálově čistý jako Gross. Ten tam má za sebou různý machinace, to firmy, které tady způsobily krachy a to byl nějaký investment. To byl K-Investment. K-Investment, přesně tak, Martine, děkuji. Tam jsou takové prostě podivné věci. Ano, velice. A zatím tam stál i tedy pan rektor, tedy ten člověk potom naprosto bezúhonného pana děkana Ševčíka vlastně vyhodí a přitom i podle těch směrnic, kdy jako ano, on to může udělat, ale tam musí být asi dvojí zdůvodnění, jo, a toho jako co všechno a konkrétní věci, čím on tu fakultu Ševčík poškodil. A říkám dvojí zdůvodnění. A žádné jenom to, že by se zmínil jenom obecně. Tam musí být konkrétní zdůvodnění. Takže my víme a vyplývá z toho v současné době, když se podíváte, i čím si procházelo Svobodné rádio a Vladimír Kapál a pan Václavík a Josef Skála, tak vidíme, že to všechno to vlastně jsou takový politický tlaky. Takže je to politické rozhodnutí. Jo. A on se bude, pan Ševčík, bránit soudní cestou, ale to jsou totalitní praktiky, co tady je. Kam jsme se to dostali? Jo. No, ano, vracíme se až do 50. let někam. No, ale já jsem... Tady u nás vlastně v podstatě je jediný čistý jako křišťál, akorát pan Rakušan. Jak jsem se dozvěděl od pana premiéra, tak ten řekl, co ten Babiš, on tady prostě nasazuje na mýho výborního ministra vnitra, který měl oficiálně ten utajovaný telefon. Ano. A já jsem s jeho prací spokojený. Jo. Ale oficiálně prostě si nechal od Polčáka přinést lepší šifrovací telefon. Aha.
byl ten druhý, tam ten první, ten pasují všichni ministři, ty mají taky šifrovací telefony, ale prostě v té skupině prostě jako mafiánské, mafiánské. Tadyhle to, prostě tohleto, to už jsou potom špičkový věci, ano. Do kterého se nedostanou policie. No, je zajímavý. No to je pravda, ale on to přece dal dětem na hraní, on ani nevěděl, kde to měl. Jo, jako takovýhle zařízení dáte doma dětem na hraní, no to jako, já vím, že dokonce tady jsou nějaký pravidla, že by se to mělo potom odevzdávat, to není jako, že si to dáte tam někam, že jo, do almary, nebo prostě položíte nikam, nemáte. Do šuplíku. To ne, tuhle ten by ho neodevzdal, protože ten si prostě potají mu nechal sehnat. Jo, nevím, jestli ho platil, neplatil, on to stojí, já nevím, kolem 70 tisíc, nebo tak nějak, jo, ale on ten oficiální, který má jako minister, ten odevzdá, ano, až skončí funkci, tak ho stačí rošutí, se všema věcma, ale tyhle ten druhý, jo, s kterým se v uvozovkách domlouvali nějakýma úpíkama. No jasně, jo, to je mafiánský ten telefon. Ten měl soukromně, jako, no, jo, to. A víte, jako, ani a dal ho jenom to, on koupil vlastně jenom kvůli tomu, myslí, děti měli čím rád. Teda to je no, zajímavý. No tak mi řekněte, kdo pak tomuhle bude věřit. Možná, že někdo, jo, ale já teda bych mu nevěřila, no, to ani jeho nos mezi jeho vykolenýma očima. Víte proč? Protože vy jste dezolátka. No jasně. No, myslím, že ano, my jsme ty dezoláti. No. Jako, ono mi to docela těší. Jo. Já klidně, ať si to říkají, asi to děláme dobře, když mi tohle někdo řekne. To ještě vlastní hlavou, že myslíme. No to je to chyba, musíte vždycky nasát ze seznamu a pak budete mít ty správný názory. Já se zeptám ještě trošku mimo, pane Nigrine, ale zajímalo by mě, zda ještě stále píšete, a nějaké ty fejetony a jestli je teda zveřejňujete a jaké máte zkušenosti teďka eventuálně s publikací těch fejetonů? Ty blogy já už nepíšu už hodně dlouho, ono taky, když po mně skočila ta moje vzácná nemoc, kvůli který mě takovým nesympatickým způsobem tady v Rokycanech jeden pan urolog to vypaloval. Tím, že mě prostečil tím otvůrkem a dostal se až do močí měsíře, tam to spálil a tohle a to říkal, je to dobrý, neprorůstá to stěnou měsíře, je to dobrý, jo, dělali jsme prostě tadyhle, dali jsme vzorek, je to dobrý, jo, tohle to. A když už jsem na tom byl posedný, no, tak mi říkal, já vás radši pošlu tadyhle na fakultní nemocnici, na fakultní nemocnici mi to udělali jednou, a po druhý mi řekli, že musí všechno ven, že tam ze tří stran, že mi jde rakovinu. Jo, takže kdybychom se krásně mohli teďka otočit takový oslým můstkem k našemu zdravotnictví, když já musím smeknout před těma sestřičkama, který tam byli, který mě prostě jako byli kolem mě, jo, a ty doktoři taky perfektní. Jako, jo, to je dobře. Na tu onkologii tady v Plzni stěžovat, jo, perfektní. Mm-hmm. Ale prostě od té doby nebyl na to v podstatě ani čas, ani nálada. Ano, ono to člověku vlastně veme energii. Má to pokračování, protože já měl takový stavy, prostě když už jsem byl doma, takže mě manželka musela pomáhat prostě vstát v postele a byl jsem vstal a zaroutil jsem se na zem, jo, a takovýhle věci. Takže prostě nic mě netahlo k tomu najednou se pustit zase do nějakým nebo pokračovat nějakým stavem. To víte, že já to chápu. Aby vám pravdu řekl, ani to nesleduju. Já sleduju nebo nějakou tu politickou tu situaci vůbec. A to, co jsem tady říkal, to jsou všechno věci, které jsou oficiálně zveřejňované na našich médiích. Jo? To není žádný to. To, že si k tomu dám něco, jak to vidím prostě z věci logiky, já, a to už je moje potom. No, ale tady to všechno oni napsali. Vy jste říkal, že jste si tady prošel vlastně takovouhle peripety
co se týká vašeho zdraví a že jste teda takhle využil zdravotnictví, že jste spokojený jak s doktory, tak se sestřičkami, to jsem moc ráda, mě těší, protože ne každý má takovou zkušenost. A já, co teď chodím tak různě k vyšetření, tak vidím, že jako je to takový třeba na Homolce obrovský přestavění a já se pak dozvím, že nemocnice, že musí být připravené a zvláště ty vojenské nemocnice, jak o tom mluvil pan Řehka, takže to už mě potom trošku zamrazilo, jo, když to teda řekne vlastně šéf generálního štábu. To jako, to není už žádná legrace, ale takže co se týká zdravotnictví, zaplať pámuch, vidím tam, že ale i redukují stav lékařů, protože prostě tam chybí těch 14 miliard, o které zápasil Tomio a o které bylo zdravotnictví teda jako pokráceno. Je to bohužel vidět. Ty lhůty na objednání, jo, když chcete k nějakému specialistovi, jsou šílené. Máte půl roku, a nebo i, no, i víc. Prostě my se blížíme k tomu západu. Jako tady Monika, která obvykle v pátek bývá s námi tady v tom pořadu, tak ta říká rok a půl, že čeká na to, jo, že ji objednají za rok a půl. No to je prostě něco hroznýho. Takže k tomu my se tady blížíme. To jsou, já bych tady k tomu ještě tam asi doplnil. Helejte, byl jsem tam vlastně před včerem, tak jsem byl prostě na doplnění nějakých těch materiálů, co potřebuju k tomu cíti, a byla tam sestřička, která mě si vybavuje, a tam má tři zaměstnání tam v tom špitále a říká, my potřebujeme minimálně dvě sestry a nikdo to nechce dělat. Jako. A říká, já už jsem 10 minut měla být stále na ambulancích, jo, a ještě vás tady vybavuju, a to jsem říkal, no pojď vám, můjte, takže to, a co budou dělat, když začnete marodit, no, pokrčila ramenom a řekla, to já nevím, já nemůžu marodit, já si tohle nemůžu dovolit. A teďka ještě trošku z jiného ranku, ano, jak to krásně vymysleli s těma poštama. Pošta, ta je teďka si myslím, totálně zavalená, ale totálně. Minulý týden ve středu, tuším, mě napsali SMSku, což je od mě hrozně hezký, že mě budou doručovat balíček. Balíček obsahoval nějaký dobrty ze zabíjačky. To dneska jsem ho nedostal. Fakt, jo, to se někdo na něm asi smlsnul. To není možný. Já říkal, asi to bude šrapnel, helejte. To radši ani neotvírat, to by vybuchlo. No bohužel ta pošta, tak je, to je problém, že jo, a víte co, to byl státní majetek a to je prostě, tam jsou takový čachry zatím s těma nemovitostma. Vždycky ještě se dá někde něco vyhrabat a prodat a prostě, jako jestli si myslíme, ta už tady už se nedá nic rozkrást, dá se. A pošta je prostě jeden z podniků, který oni na to čekali. Spadá to pod ministerstvo vnitra, to znamená pod Rakušana. No a za něj to byl vlastně totální krach, že jo? To jako opravdu... No a ještě k tomu zdravotnictví, jako takový doplněk, včera tuším jsem to slyšel, že říkali, že budou rušit nějaký ty pohotovosti. Ano, no šetří se to, to je to, co jsem říkala, těch 14 miliard tam prostě chybí. To je šílený, jako no, uvědomujou si vůbec, jak to mají dělat potom ty starší lidi. Já mám třeba tchána, který prostě nechodí, jo, který nemůže. Já to jsem hovároval, že tak dopadne, protože jako neměl ani snahu žádnou velkou procvičovat nohy, takže dopad tak, že zůstalo leže. Jo, takže když doktor, tak doktor, zaplat pámu teda, že tam takový doktora na té čty mají, že zajde za ním. A co ty ostatní lidi, Krista Páne? Jak ty to mají dělat? Jak to budou dělat, když bude nějaká korespondenční volba a takovýhle vejmysly a tohleto, nebo prostě s těma občanskýma průkazama a tak dále. Jak to budou dělat starý lidi? Jako, budou si muset pozvat někde nějakého prostě mladého, nejlépe inženýra, aby jim s tím pomohl.
To je, je to hrozný. Jsme v děsné situaci. Ano, děsné. Jsme. Ale nevypadá to na zlepšení. No, ale bohužel lidi, lidi prostě si to, tohle to si zvolili. Jo? To je to, to nejhorší. Tak jako řeknete, no tak vlastně oni si vyžírají svoji neuváženost. Tady, jo? Bohužel tady, je to... Já bych vás poupravil, já si myslím, že tam byla velikánská chyba pana Babiše, protože pan Babiš nemusel tady ten zákon, který vymyslel Rychetský, nemusel ho přijímat před volbama. Nemusel. Ano, máte pravdu. On měl jistotu, on takhle. Ono, jeho úkolí byla jistota, že má hodně, hodně prostě velké preference. A myslel si, že vyhraje. My to dáme, že jo? Dohromady, jasný. Tu ti se dali dohromady a tu máš čerpe trubáč. Ty to tady máš. No, je to, máte pravdu, udělal těch chyb víc a to byly chyby i kolem České televize, kdy tam byly nějaké ty zprávy, tam byla možnost vlastně udělat tam razantní zásah právě do hospodaření a tak dále. Jo. Takže oni prostě ty poslanci, oni vlastně jsou tak, jak bych řekla, podělaný z toho, z těch médií. Oni je potřebujou. A když budou na ně hodný, tak si myslí, že tady ty média, které jsou ale placený úplně někým jiným, kdo je nemá rád, že jo, tak podívejme se na tu retoriku médií, jaká byla vůči Babišovi. A ten Babiš jim ještě šel na ruku. A to udělal chybu, protože pakliže se takhle zachováte jako on, tak se to dá brát z té druhé strany jako jeho slabost. Jo? Takže ty vlastně nic se nezměnilo. On mohl i tady do toho zasáhnout, co se týká České televize. Neudělal to. Prostě dával ruce od toho, to se mu nechtělo řešit a tak dále a měl tady jiný lidi a ty, ať to jako zařizou nebo něco. A my tam udělal to, byl nedůsledný a to je právě ten střet zájmu, který tam u něj bohužel je. No a to je to vlastně, pak ten výsledek je takovejhle, že jo. A to média, teď se podívejte, kdo vlastní média. No, to jsou nadnárodní korporace, které je vlastně. To vlastně, když se podíváte po těch různých vlastnících, kam já, těch dceřinech a tak dále, tak dojdete někam až k Serešovi, jo, přes různé... Já bych ještě... Teďka to, teďka přeruším to, jasně. Že... Přečom tam paměti jako krátkodobá je mizerná, co si dám povídat. Ale mluvila jste o Serešovi. Ano. Mě napadlo to, že bych chtěl zajímat malou muškou, když ho přijímal na hradě pan prezident mladýho no. Sereše. To je co? Jo. Takže kudy se stá asi vede. Hmm. No. No tak víme, jak se tam dostal, že jo, protože podívejte se, jeho poradce, teda našeho prezidenta Petra Pavla a pan Kolář, tak ten byl velvyslancem v Americe, a ten tam má kontakty, ten vůbec jako to není nic čistýho a de facto tady vládne americká ambasáda podle mě skrze pana Petra Koláře. Takže takhle bych to viděla a odtud také fouká ten vítr i s tím mladým Sašou Serešem, který teda byl tady u nás. No, pane bože, to zase... se dočkáváte takových paradoxů, že bývalý komunista se pomalu objímá s ženskou, kterou táhle vrahu jako a blahopřeje a tak dále. No. Je to paradox. Já bych ještě k tomu volebnímu... Jasně. Já bych do toho vstoupil ještě k těm volbám a k té špatné volbě. K tomu bohužel musíme přidat také to, že lidi na alternativě prostě podlehli tomu, že vlastně tady ta roztříštěnost a že když je teda ta, že ten pan Volný, on má takový ty protikovidový, některé věci měl pravdivý, některé ne, a že teda on říkal, že bude mít 20%, no tak jako dostal, že jo, nějakých, kolik to bylo, 1,34 nebo nějak tak. Takže jo. Nedosáhl ani na 1,5%, od kdy vlastně dosáhnete na státní příspěvek, který příspěvek od státu, že jo, za to, že jste dosáhli takového výsledku. Tak
mnoho stran, straniček a tak dále by hrozně rádi na ten příspěvek dosáhly, proto zkoušejí jít samostatně do voleb a to je právě ta obrovská chyba, ta roztříštěnost, té zneužívá vlastně ta druhá strana, tady ti, v té době to byla ta demokratická v uvozovkách koalice, jo, která není demokratická, jen se dostali teda k lizu, tak přestali okamžitě být demokratický, vůbec neuznávají zvyklosti, které v parlamentu jsou a tak dále. Podívejme se, že odmítli, aby tam byl místopředseda Tomio Okamura a horko těžko tam teda nechali někoho z ANO. Ale prostě jsou naprosto nedemokratický, jo, ale oni měli jeden společný cíl, dostat se k lizu a oni to dali, protože i když se podíváte, že je to slepenec a podíváte se na jejich programy, tak oni je nemusí vlastně, nikoho nezajímá, jestli je naplňují ty programy, které měli před volbama, to, co slibovali, takže se podíváte, to je 180 stupňů oproti tomu, co teda hlásali a co teď dělají. Ale nikdo je nebere k zodpovědnosti. A když se podíváte na druhou stranu, teď dám do kontrastu teda SPD, tam Tomio něco odhlasují, je tam víc bodů a oni musí třeba něco zkousnout, aby neodhlasovali ještě něco horšího a hned jsou propíraný. Ta opozice vlastenecká je velice přísná, až bych řekla krutá, vůči čemukoliv, jo, co se jim nelíbí na straně těch jejich vlastních. Ale tu druhou stranu, tam prostě... Tam se to tak jako tam se to nebere. Počítá. Tam se počítá s tím, že teda se dostali k lizu, že dají ten lis i těm kolem, těm straníkům a tak dále. A oni si to tam uspořádají a vlastně jsou spokojení. Neštěstí je to, že došlo až k takovému velkému rozdílu, to znamená 108 hlasů v parlamentu. To je teda docela katastrofa a oni toho samozřejmě zneužívají, protože to nejsou žádní demokrati. Nehledě na to, že, jak jsem říkala, tak tady se vládne přes americkou ambasádu. Už se to přestalo říkat, říkalo se to svýho času, ale bohužel je to tak. Je smutné, že tady... Ještě jenom takový... Ano. Ano, určitě. Jak jsme mluvili o tom Izraeli a tohleto, tak jsem si tady našel, že udělali organizace pro ochranu dětí, že udělala bilanci a dětských obětí v těch místech, v těch bojů a tohle to je 3195. A celková výše prostě obyvatel 17700. Je to strašný. A za pár měsíců. Ano, za pár týdnů tady. Je to hrůza. Teď jsem se dočetla, že teda ty tunely, které tam jsou v tom pásmu Gaza, takže budou naplňovat slanou vodou mořskou a že tam teda hrozí i to, že tam může dojít k nějakému výbuchu a tak dále. No tak ta devastace je totální a podle mě, a ono se o tom nemluví, nikdo neříká, kam ty lidi mají se schovat, kam mají jít, protože Izrael má zájem o pásmo Gazy a o to jim jde, ať se říkají cokoliv, oni vlastně využili tý situaci, která tam je, která tam nastala a která byla dlouhodobě připravovaná. A oni, tak jak mají přehled o tom, co kde se šustne a jaká moucha tam přeletí, tak tohleto jako toho si nevšímali. Podle mě teda úmyslně. A teď akorát toho využijou, protože oni využili vždycky každý války k tomu, že na tom územě vydělali. Ale já bych jim samozřejmě řekl, že my nestojíme na žádné straně, my stojíme na straně normálních lidí na obou stranách, protože ti to samozřejmě takzvaně odnesou nejvíc a je pravda samozřejmě Izrael taky, jo, ale je... Tady jsou nějaký čísla, ty jsou nepopiratelné a jsou teda šílený. A samozřejmě, že je mi strašně líto, je moje kamarádka, má syna, který se oženil v Izraeli, má dva chlapečky a taky se třesou hrůzou, jo. No,
na jejich názor, jak to tam vypadá, já ho neznám, nevím, jaký ten názor mají na tuhle situaci. Třeba by to bylo zajímavé, jo, co by řekli, ale je to tak, že prostě dvojí metr se tady používá. Používá se všude, používá se i na Ukrajině, že jo, používá se tady, no kdekoliv ve světě, protože když to není nakloněno přátelsky ke Spojeným státům, s kterýma my se teď kamarádíme, tak je vlastně jako, to, jinak je to špatně. Ale já vidím, že my jsme tady se řeší pořád problémy mezi Černochama, že byli v otroctví a tak dále a řeší se kolonialismu západních zemí a tak dále. Ale to, že vlastně Spojené státy se chovají jako novodobý kolonizátor, o tom se nemluví, protože to náš kamarád, ale když se podíváte na výsledky, tak já prostě tu podobnost tam vidím. To je celkem jasný. Já si myslím, že je potřeba nějakým způsobem prostě jednat o míru, ale je mi jasný, že tady prostě to nebude asi jen tak možný, protože obě strany stojí za prd, jo. Takže nakonec ano. To odnesou vždycky ty obyčejní lidi. Na druhou stranu já bych teda nikdy neřekl, že by si dal palestinskou vlajku, nedal bych si ani... Jakýkoliv terorismus jako neschvalujeme. Nedal bych si ani izraelskou vlajku, takže trošku mi to teda přijde paradoxní, protože my víme, že ačkoliv se tam dějou tyhle ty zvěrstva, tak samozřejmě, že Palestinci dělají po světě problémy, že pořady s panem Števcem, takže je to s nima taky problém. Takže... A hlavně podívejme se, nikde je nechtějí. Ano. Jo? Ty státy kolem posilují svoje hranice, nechtějí je přijímat. Jo? Tak asi vědí také proč, ale prostě to jsou lidi. To není hnoj nebo něco, to jsou lidi. A takhle se na ně nedívá. Já nebudu soudit, nejsem sudí, abych tady na tom hřišti na jedné straně Izrael, na druhé straně Palestina, abych jim to tady pískala, to teda rozhodně nechci. Ale nemůžu přehlížet to, jako ty fakta nemůžu přehlížet. Ale na druhou stranu ty věci se musí prostě tam vyřešit a není řešení, že někdo od někud odejde, že jo, tak jako, nebo uteče. Takže to je opravdu taková rána, že jo, jako otevřená, krvácející rána prostě na tom Blízkém východě. Jak to vidíte, pane Negrine? Vidím to podobně, no, tady bohužel, musím to tak říct, bohužel teda ovládají prostě tadyhle ty věci Spojení státy, bohužel. Nebejt v podstatě jich, tak si myslím, že nebyla ani ta válka na té Ukrajině, jako proč, jako tam nebylo proč, až když oni tam prostě financovali ten Majdan, tak se to tam začalo, prostě zvedli kropky fašistí. Ano. Jo. Že to jako si myslím, že nikdo nepopře, že přeji odjetet, co tam povraždili. No jasně, tam bylo 52 mrtvejch, že jo, povražděných. Strašně. Odbor navíc, prostě i ty lidi, kteří se skočili z okna, tohle to oni příleli, oni dodělávali. Ale tohle všechno nemuselo být důvod to, že tehdejší zastupující prezident, ježišmarja, teďka si ho nevzpomenu, Turčinov, myslím, se jmenuje, tak, že poslal armádu na ten Donbas a že řekl, že jsou tam teroristi. Ano. Protože čekal, že jak se řekne slovo terorista, tak pozorní Spojení státy, protože Spojení státy a terorismus, že je to všude, vždycky to, a hájili jako za sebe, přeci si nenecháme prostě rozrůstat nějaký semejště takovýhle bojovníků. No a ono to tak nějak nevyšlo, pak se změnil ten jejich název prostě na příznivce, přívržence Ruska a tak dále. Pak si tam udělali to referendum, tím napřed to bylo tuším na Krymu, potom to bylo tady vlastně v republikách domů. A ty lidi se k tomu přihlásili, protože tam bylo spousta Rusů, jo? Národnostních Rusů, takže to mělo svoji logiku. No jistě, to byl jeden stát, že jo, předtím. Dokola říkalo, my chceme jenom jedno, aby
Ukrajina se stala nezávislou, aby tam skončily takovýhle ty fašistické skupiny a tohleto, aby nešli do NATO. Jo, aby prostě ano. NATO řekl, neutralita. Ne, bude tam neutralita, bude tam prostě pásmo, jo, zárazový bude Ukrajina. Ano, Osobo. Ano, je tohle, to... Tohle by se dejlo, prostě podařilo, jakože se to nepodařilo, protože smlouvu tam podepsali někde tuším v tom Minsku, ano. Jo, a pak najednou z nich vylezlo to, že to podepsali jenom kvůli tomu, aby se mohli Ukrajinci vyzbrojit, jo. Ano, to řekla paní Merkelová, že jo. A v podstatě ty garanti té minské dohody bylo Francie, Německo, Rusko. Tyhle tři státy měly zajistit a měly dohlížet na to, aby tam byl mír a aby se tam domluvili. No, já si zrovna si tak říkám, že všude možně po světě byly vždycky by přilbyla, že tady nejsou. Jo? Že prostě nikdo se o to nezajímá. Ale ono je to tak, že prostě ten tak, jak někdo říká, je to teda smutný výrok, že se tam bude bojovat za Ameriku do posledního Ukrajince. Ano. A to je problém, ten největší problém, který mají. Nemají lidi. Víte, ono se taky říká, že Ukrajina nevyhraje. Tady se to tak jako teď v Americe a tak dále. Jakže říkáme my, Ukrajina vyhraje. Jakmile oni okamžitě, jakmile skončí válka, podepíšou dohodu, Ukrajina vyhrává, protože tam přestanou umírat lidi. A záchrana jednoho jediného člověka za to stojí, aby ta válka skončila. Takže já si myslím, že Ukrajina vyhraje a bude velmi šťastná, že skončila válka. A doufám, že se z toho i poučí. Ale ne tak, jak to oni chtějí, že? Ty lidi by vyhráli, jo, protože tam je následně prostě, tam prkají do války, se kterou oni nechtějí mít nic společného. Ano. Nakonec já si vzpomínám, že tam uzavřeli dohodu o tom, že bude rozdělená Ukrajina, to tehda byl ministr zahraničí Kerry, a že tam podepsal s někým dohodu, a že oni na to kejvli, ano, v pořádku, tak dobrý, aby se nezabíjeli lidi a tohle to takto uděláme takhle, my prostě ty, kteří si odsouhlasili, že chtějí být v Ruské federaci, tak budou samostatně, nebo prostě takový prostě, že nebudou se plet nám do věcí. No, jenže pozor, druhý nebo třetí den to pan Zelenský zrušil. Ano. Tohle. No, bylo to po dohovoru... Jezdí po celém světě a škemrá o zbraně, škemrá, a ještě nadávají, jako říkají, že dostávají starý zbraně, špatný zbraně a tak dále. A škemrá o peníze, jako to má málo, ale může to dopadnout taky tak, jak to říkal ten náš bývalý nějaký taky agent a tohle to tak řekl, může to dopadnout tak, že tam prostě nastane nějaký mírový dohody, ale až prostě přijde o život Zelenský. A ona už hovaruje i manželka jeho, aby no ano, toho... ano, ano. Oni by si rádi užili, že jo, ten majetek, který nahrabal, že to jsou miliardy, on je miliardář, jo, teď, když byl v té Americe, tak tam v tom rozhovoru, jako, jak on je světej, tak on tam říkal, že kde mám ty peníze, potřebuju novou jachtu, ne, tohle to tam nedávejte, tohle to vymažte. A teď zase začalo o tom, že ty peníze potřebují jako na to, aby zachránili svět, jo. Takže ano, žebra a už vlastně ho všude i tak berou jenom jako nějaký přívěsek, jo, který teda tam je někde v koutě a už je jasný, že ta situace, tak jak se tam vyvíjí na té východní Ukrajině, tak tam to nejsou radostné vyhlídky. A dokonce se mluví o tom, že je potřeba se připravit i na špatné zprávy, to řekl pan Stoltenberg, že jo, generální tajemník NATO. Takže to je z úst zasvěcených. Podle mýho oni byli realistí hned od začátku. Oni to museli vědět, že to bylo jinak, prostě jiný řešení nemá, než že se budou muset prostě pane, smít
tím, že přijdou prostě úplně. Pane Nigrine, vy uvažujete, hlavou, ale oni si to nacvičili všechno tady to na počítačích. Jo? Oni mají ty hry, ty simulátory a teď si tam hrajou. Oni jsou přesvědčený o tom, oni rozhodně o tom byli přesvědčený. A navíc ten Zelenský, který, když ho zvolili, tak slíbil, že udělá mír na Donbase, na Lugansku, tam prostě, že je potřeba to vyřešit mírově. No, ale teď víme, že to byl vlastně Šáša Kolomojského, kterého potom teda taky dorazil, jako, jo, ale ten mu pomohl k tomu, aby zvítězil ve volbách. No a pak už měli jiný páníčky, že jo, ty byli z jinýho ranku, takže už ho Kolomojský, už teda Zelenskýho nezajímal, protože on už vlastně je bohatší než celý Kolomojský. Takže takhle to tam je. Jo. Oni tomu opravdu věřili. Oni byli přesvědčení, protože, jo, víte, oni neznali tu realitu, která, jak to Rusko vůbec vypadá, jak to je, jak vlastně se rozvíjí úžasně Moskva. Já jsem byla překvapená, kolik je tam mrakodrapů, to prostě vypadá, já nevím, jako jo, jo. New York, nebo jo, akorát, že teda tady jsou prostory obrovský, že, takže to pořád lidi někteří, tak jako handlivě, jak se mluví o Rusech, o Rusku, tak si představují, že tam žijou v Zemljankách. Oni to tak pořád berou, ale když se podíváte na jejich úspěchy, jak ve sportu, ve vědě, ve zdravotnictví, ve všech oborech, a i teda co se týká vývoje zbraní, no tak prostě jako je potřeba se na to podívat pragmaticky, realisticky, ale ty lidi jsou pod vlivem médií, pod vlivem prostě toho, že přece nebude někdo vychvalovat Rusy tady. Takže když se hánějí, tak jsou oškliví, že jo? Jsou jo. No ale kdyby se třeba změnil režim, byla by tam ta demokracie, že jo, ta prozápadní orientace, jako to, za Jelcina. Tak by třeba časem začali jako říkat, no, oni jsou to vlastně naši kamarádi, oni se napravili, ale je zajímavý, že když si Rusko požádalo vlastně o vstup do NATO, tak bylo odmítnuto a chtělo taky vstoupit do Evropské unie, taky ho nechtěli. A to měli tu správnou prozápadní orientaci. Tak by mě zajímalo, jestli to skutečně není taky něčím jiným. No, je to o tom, kdo tam je v čele toho Ruska. Když tam byl Jelcin, který způsobil Rusku větší škodu než Němci za druhý světový války Sovětskému svazu, tím, jak tam hospodařil, jak to vlastně rozdával ty podniky, ty aktiva, no tak to se Američanům líbilo. A vůbec jim nevadilo, že je tak vožralej, že se vrávorá na schůdkách ještě víc než současný Biden. Já bych to jenom doplnil. Když byli hodní a chtěli do Evropské unie, tak Evropská unie nechtěla. Není to náhodou tím, že vlastně i ten národ, když je teda takzvaně hodný, tak my ho nemáme rádi, protože prostě jsou to ty Rusové. Jo? Jestli to náky není náhodou tím. Jako myslíš Slovani. Slovani. Podívejme se, byla tenkrát ta tisková konference z Petra Pavla na Pražském hradě a byla tam ta napravená redaktorka z rádia Svobodná Evropa, ruská redakce, která teda kritizovala Putina a tohleto. A oni ji vyhodili, protože to byla ruská. Tak. Kde jsou potom teda ta jejich morálka? Oni říkají, že chtějí v Rusku vlastně zavést demokracii a jak jim na těch lidech záleží. No, není to náhodou naopak? Jako to bylo u nás? Legrační je to, jak tady prostě se střelují vlastně i tu stranu, co tam, myslím, založil Putin nebo co to Rusko, ale teďka si nespomenu na celý název. A oni v podstatě, ten má tam kolem 80% příběhců, jako, co chtějí vykládat. Jo. To je prostě nesmysl totální, jako, a to tady poznáš prostě, jak jsou, že tohle to, co říkala mami o tom, lidi jsou strašně nenávistní, jako, a opravdu je spousta z nich navočkovaných, je to ruský, je to špatně,
šípni Rusáku a tak dále, jako ano. Proč za tímho titulu někdo řekne, no jo, to když nás okupovali v 68. Vím, že většinou to říkají ty, které mě, já nevím, 35-40, jo. Takže jako ty o tom nevidí v podstatě lauter nic, jo. Ale tohle prostě, já nevím, no, to my spíš tadyhle s těma sankcema a tohleto, který vlastně udělujou díky Spojeným státům, pochopitelně ty začaly a museli se přidat Evropská unie a tohleto, tak to spíš tady prostě vychcípá Evropa. A ty Rusové jdou nahoru. Ano. To je zajímavé. Jo? Oni už neví, co by udělali. Teďka řekli, že nebudou dovážet z Ruska diamanty. Ano. Protože Rusové jsou tuším druhý na světě, které ve vývozu diamantů. Jo? Předtím mluvili o zlatě a tak dále, ale oni nic nevychází. To je hrozný. Ano. To musí být nervy. Já bych jenom doplnila, ta strana Putinova se jmenuje Jednotné Rusko. Jo. No, tak on teďka bude vlastně kandidovat opět na prezidenta, řekl, už to potvrdil, že bude kandidovat znovu na prezidenta a je fakt, že nemá konkurenci, takže se bude počítat s tím, že teda on zvítězí v těch volbách, že půjde dál. Má to tu výhodu pro Rusko, že tam je kontinuita, že tam prostě je návaznost, jo, že tam nepřijde někdo, kdo to prostě nepřekope po těch 5 letech, ale že to vlastně jde pořád ten rozvoj a to Rusko hospodářsky, jak se můžeme podívat, tak mu tam predikujou, že bude mít 2,5% růstu, jo, což je teda úžasné, že se podíváme na nás, jo, takže to Rusko jde a oni jsou velmi učenliví, to nejsou žádný hlupáci, to jsou prostě velice šikovní, chytrý lidi a když jim dáte příležitost, jakože tady musí, když musíte, tak prostě se zatnou ty lidi a makají na tom, jo, takže to není, prostě nejsou líní. Je to o tom, že oni opravdu a navíc je to ten prvek i toho Putina, on je spojil a oni tam prostě ten národní prvek je, to je něco jako famózního, jako vidíte. Já jsem koukal teďka nedávno na to, taky někdo to tam dal prostě nějaký video, tuším z hokeje, že to bylo, jo, a napsal tam ten, co to tam dával, všimněte si, její hymnu zpívá celý stadion. Ano. Divce. Oni jsou prostě hrdí, jo? To jsou hrdí lidi. U nás se rozvěcí všude vlajky. Ale víte co, u nás by to taky bylo hezký, kdyby na stadionu si Češi zaspívali všichni dohromady českou hymnu, tak proč ne, že jo? Ale oni samozřejmě, hele, vždycky je to v lidech, jsou tam hajzlové, jako všude, že jo, jsou tam dobrý lidi a tak dále, ale já bych řekla, že oni se mají rádi, jo, oni mají k sobě lepší vztah, než mají Češi k Čechům. Bych si strašně přála, abychom měli tak jako stejný vztah vlastně, jako tady u nás doma mezi sebou, to bych si hrozně přála, abychom se měli takhle rádi. Já bych dodal ještě... Aby to nebylo jenom před Vánocema a na Vánoce. Jasně. Ano, jo, ano. Pyšní na naše lidi, pyšní na to, co všechno dokážou, aby jsme neměli potřebu pořád teda z těch nejvyšších zastrkovat hlavu do těch zadní. Přesně tak, dělá toho pštrosa, jakože se nás to netýká, ono je to pohodlný, ale bohužel, no, jako to nás nepozvedne. No. Já bych jenom dodal ještě jednu věc k těm paradoxům, jak vždycky oni napíšou, že v Rusku někdo protestoval proti válce a teď mu hrozí prostě vězení a perzekuce a tak dále, ostrakizace. A u nás, když protestuje někdo proti válce, tak mu hrozí taky perzekuce, ostrakizace. A nebo když řeknete prostě věci a názory, které prostě jsou opačné než prostě oficiální názor správný jediný, tak taky je ta perzekuce. Jak on to sice říkal teda pan Rakušan, že takzvaně si každý může říkat, co chce, ale běda, kdybyste řekli třeba nějaký opačný názor, který by byl značně vyhraněný, tak už by se psali udání a tyhle ty věci.
Prostě ty práskači zůstaly od těch dob poválečných a vlastně i válečných, protože udávali Češi Němcům Čechy. Já bych to řekl jednu věc, že když teda říkáme, že někdo je nedemokratický a jak je to špatný, tak bychom neměli dělat vlastně de facto ty samé věci, které kritizujeme u toho dotyčního, jo? To jenom říkám takové. To je pravda, no. To je víc příklad ten zavřenej, který byl dezinformátor a na druhé straně pan Novotný, který si pouští ústa na špatýr, že jo, a nikdo ho zatím prostě neodlovil. Což se hrozně děje. Já si myslím, ono něco je, pane Nigrine, rozběhnutýho, jo, takže uvidíme, jak to půjde dál, ale nemyslete si, že samozřejmě, že se v mainstreamu o tom nepíše, protože to se nehodí, že on je tak jako chráněný, je to jejich chráněnec, jo, o něm píšou jenom dobře, a když tak jako plivají na tu druhou stranu, ale jako on prohrál už několik soudů, on má podmínku a teď jsou rozjetý další věci u pana Novotného. A doufám, já to nechci zakřiknout, nebudu o tom mluvit, ale doufám, že to dopadne dobře. Jo? Protože nebude si tady každej jako takovýmhle způsobem plivat na český národ, na český lidi, jako to udělal on. Takže uvidíme. Jestli aspoň trošku ty soudy, aspoň trochu tam bude nějaký soudce, který bude soudnej, nebude podplacený, nebude pracovat na čemkoliv, jenom tím způsobem, aby si udělal kariéru, jo. Takže pakliže to bude člověk, který aspoň trochu bude nezávislej, tak možná, že se třeba jednoho dne podivíme a budeme mít radost, že nějaká spravedlnost tady ještě je. Tak asi k tomu případu toho Novotného bych jenom se takhle jenom okrajově zmínila. Ano, jste řekl. Protože, uvidíme. No, uvidíme, protože to jako... To. No a my jsme se dotkli toho, už jste trošku potom ťuknul, že teda přichází ty Vánoce. A tady mám takovou zajímavou věc, se dočetla, že Lidl, známý to obchod, známá korporace, Lidl neumožní ve svém okolí, ne v tom, ale ve svém okolí prodej živých vánočních kaprů, protože chce zabránit eventuálnímu násilí na nich. Jo? Protože on nemá jistotu, že by byli ti kapři, když si je koupíte, že by byli humánně usmrceni. On bude prodávat, ve svých prodejnách bude prodávat takový ty filety, teda jako je to vykoštěný, ale on ví, jo, oni vědí, že byli usmrceni kvalifikovanými zaměstnanci. Jo. Ano. Takže co na to řeknete? Jo. To už jako rybí vrazy. Ano. To je to hrozný. To je prostě do tuhle tý doby. To pasuje. No ano. To krásně pasuje. Jako ten vtip, který jsem nedávno čet. No tak čápnosí kluky v ráno nosí holčičky do prčic a kdo nosí těch 68 dalších. To vám řeknu, to nevím, jestli tolik zaměstnanců někde z zvířecí a tačí říše se najde. A rybičky, to je zase to táhne vítr, spíš bych řekl takhle od Německa trošičku asi, jo, protože tuším, že to je rozdíl, že bude asi německá firma. A takže v rámci Green Dealu a tadyhle těch prostě nesmyslu. Humánního zabíjení, jako tam ani tak nejde o lidi, že jo, toho, no, prostě ten kapr, aby byl humánně zabitej, no. A oni budou prodávat jako prostě, oni u toho byli, když tu rybu zabíjeli. No, oni nemají jistotu, víte, že ho klepnete správně. Takže já nevím, to, aby si obstarávali tady zdejší prostě ty rybáři a tohle nějakou bumášku, jo, že je schopnej
zabít rybu humánním způsobem. A teďka někdo bude muset, někdo vyšší, jo, a bude to muset chválit Fiala, potom ministr vnitra, pak by to mělo projít teda s tím senátem minimálně a měl by to podepsat prezident. Jako, aby to bylo otecký. Víte, jaký je to pokrytectví, tohle všechno? Jo. To je prostě kroucení hlavou, zrovna tak, jako ten pan generál, jak to o něm mluvila, o tom, jak děsí prostě tady lidi, že musíme se připravit na válku a takový. Ano, já bych ano, to dál, normálně, jak to říkal ten, co to je tohleto, jo, Fedr Kuše, jo, takový, ať si veme předovku, nasadí bodák a ať jde bojovat za tu Evropu, jo. Tak jsme se... Tady, tohleto já nepochopím, no. To nepochopím. Helejte, tak jsme se... Langšádlová, která skládala o atomové válce s Ruskem, že se nám nepřipravili. Pak Majová, Majová taky v Anglii. A Černochová, nebo jak se jmenuje, jo. No, helejte, co to je za lidi Krista Pána. Ale ona, já jsem koukal, někdo si dal tu práci a zjišťoval tadyhle u těch politiků, a to jsou většinou politiky, kteří nemají děti. Ano. Prostě jsou pětní a tohleto, takže jako co ano, tak po nás potopovi. No přesně tak. A válka, já mám svý, jo, já se schovám, to, vezmeme letadlo, že jo, speciál a odletím někam pryč, jo, ať se to tady mlátí, že jo. No jo, tak to jsou takový jalový ženský, víte. Jako ono no, to, no. Není to hezky řečeno a já vím, že kdo nemůže mít třeba děti, rád by je měl, tak je to. Jo, ale bohužel, jako to, že tam není, že vlastně se jim nenarodí to dítě, nebo nemají někoho, třeba si ho, někdo si ho mohl adoptovat a starat se o někoho, no. Ale oni se nestarají, oni se starají jenom o svoji kariéru a sami o sebe, jo, a bohužel je to tam vidět, jo. No, oni říkají, že se obětovali pro nás. Pro národ. No, ale, takže... S tím měli vybrat někoho jiného, ale... Co? Já si myslím, že je teďka tak těžká doba, že je potřeba opravdu chrabrých mužů a nikoliv z ženských, který prostě jsou zvrácený v mnoha případech. Jo, já jako tomu nefandím. Teď je opravdu doba taková, že jako aby byla na postu ministryně obrany žena, která dělala kdysi někde na poště za přepážkou, aby dělala ministryně války, no tak jako, jak to může pak vypadat? Pak dělala takovýhle nesmysly nákupy nesmyslných letadel, které ještě jsou ve vývoji, ale už by jim to platila. Tak mi řekněte, proč to takováhle prostě ženská udělá? Z jakého důvodu? Tam není nic jiného než prachy. Hmm. Tam prostě to smrdí korupcí. Ale vemte si, že ona myslí ekologicky. Protože když jsme ji viděli v tom videu, tak přišla na ministerstvo, vytáhla kabelku, z kabelky vytáhla tančík a ten tančík byl poháněný na baterky. Takže tady vidíme, že budoucnost naší armády bude v elektromobilitě. Akorát nevíme, co budou dělat, až jim dojdou baterky. Hele, ona je na tom stejně, ona je taky na baterky. Asi tak bych řekla. Ano. No, ale je to neštěstí. No. A víte, co ještě řekl Řehka, že cokoliv je lepší, jo, než prohra na Ukrajině. Já jsem říkala, že lepší je ta výhra, zmiňovala jsem se o té výhře, jo. A já doufám, že ta výhra teda tam bude, ale tak, jak jsem ji teda pomenovala já. Ale tohle, když řekne, jo, vlastně generál, nebo šéf generálního štábu, jo, tak to jako, co tím chtěl říct, když dojdou Ukrajinci, tak bude lepší, než aby ta Ukrajina prohrála, no, tam naservírovat i prostě tady naše lidi, jo, nebo, protože my jsme podepsali smlouvu s Kyjevem, my jsme ta aliance těch ochotných. Ale dobře, ale co pak, co když se stane, že celý vlastně tohleto se překlopí ve jménu Ukrajiny třeba v jadernou válku, pak to bude taky stát za to, pak to bude lepší než prohra? Než třeba to prohra prostě Ukrajiny? No.
No oni mají strach z toho, že by Ukrajina potom hledala jiné alternativy než cestu na západ. A to by byl ten malér. Ano. Takže vlastně Evropa a vlastně Euroatlantický společenství tvrdí, že všichni musí vlastně žít po našem. Kdo nežije po našem, tak je vlastně špatný. Má špatný hodnoty. I ta vošklivá Čína, Indie, že jo, no ale ty jsou zatím velký, tak na ty si zase až tak netroufáme zatím, no ale jinak vlastně všichni musí žít v rámci teda té liberální demokracie, LGBT+, a já nevím, diverzity a všeho možného a Green Dealu. Když ne, tak jste prostě špatný a musíme vás prostě donutit, abyste se chtěli předělat. Ne, nevím, proč bych se předělával. Jsem takový, jaký jsem, jaký mě rodičové tvořili. Tohleto názory si myslím, že mám celkem konzistentní, takhle zejména teda v poslední době a vůbec k těm věcem, který se dělou a všude možně po světě. Jinak vlastně dneska jsem se ještě doček taky nemohl jsem slyšet takovou zajímavou věc, že dali prakticky zákaz možnosti prezidentovi vystoupit z NATO. Což je docela zajímavý, protože já vím, že se o tom někdy zmínil Trump. Ano. A ona, podle mýho, ono stejně NATO bylo koncipované kvůli Americe. Tohle to prostě složila dohromady Amerika, protože v té době poválečné a tohle to prvé NATO bylo dřív než Varšavská smlouva. Už jenom tohleto. A oni prostě věděli, že by se mohlo nakrátně stát, že ty zatracení komunisti a tohleto přesvědčí lidi o tom, že ten jejich systém je lepší. Jo, tak už byli prostě nachystaný na to, jo, ale sami to nezvládneme, tak potřebujeme ještě další prostě šmudly, který budou ten kanolen futer, jo, ta potrava pro ty děla, jo, který budou někde před námi, aby to k nám ani nedošlo. Něco na ten způsob, tak nějak si to vykládám já. No a o té jaderné válce na tom, no já si myslím za prvé, že by to neudělal nikdo Putin. Rozhodně ne, nevěřím tomu, protože vím, že by to rozpoutal v podstatě válku, která by byla naprosto nepěkná, protože by tady zůstalo akorát hořící a kuřící zbytky prostě mě a tohle toho, protože ty by se do toho opřeli taky Američani a NATO. Oni Američani, jak to říkalo o těch hraní her a tohleto, oni měli naplánováno, to jsem slyšel v jednom pořadu v televizi, měli naplánováno, dělali furt počítačový prostě, jo, jestli by vyhráli a tohleto, když by poslali 1000 raket jaderných a tak dále, jestli by to ohrozilo a jak a kam by to museli střelit a tohleto. A skutečně v jeden čas byli rozhodnutí, že ano, tu válku spustí. Ano, ano. A pak je to, pak nějakým způsobem někdo asi moudrej řekne blázni, který by se to odskákali, tak jo, takže od toho upustili. Ale už jenom to přemýšlet o tom, jako jít do takovýhle války. No strašný je to. To můžou jenom psychopati. A víte, upustili od toho taky z toho důvodu, že Rusko mělo dost atomových bomb a určitá Amerika, která vlastně byla vždycky bez válek, jo, naposledy de facto občanská válka, tak pořádně ani tu válku tam nezažila. Vůbec ty lidi nevědí, jaká by je. A tentokrát by je to postihlo. A ono by je to postihlo i teďka. A když tady jsou takovýhle šílený jalovice, který prostě mluví o tom, že by jako měla být jaderná válka a proti Rusku a tak dále, tak je potřeba taky říct, že Rusko má protiraketový deštník.
A to jako vidějí, že teda tu bombu tam někdo tu jako vystřelí a ona tam dopadne, kam má. Ono taky se může stát, že ty Rusové ji sestřelí dřív, než se dostane na jejich území a že to spadne všechno tady v tom našem prostoru a vlastně de facto jako se zlikvidujeme sami atomovou válkou a to Rusko z toho ještě vypluje docela dobře a určitě si to nenechá líbit a budou to mít i v Americe. Není to úplně tak jednoduchý, jak si to jako představujeme. Prostě tady ten deštník, jo, protiatomový deštník, oni mají. Já bych jenom tak... Jinak samozřejmě se neví, co vlastně ty obě strany mají. Oni sice tvrdí, že se jako ví ta výzbroj, ale stejně, když jde o všechno, tak každý vytáhne nějaký ty ESA. Takže, ne, oni počítají s tím nakonec ve finále, protože je to nesmysl atomová válka, že teda vlastně by to mohlo být konvenčníma zbraněma. Ano. Jo, že by se válčilo tak jako pěkně postaru těma konvenčníma zbraněma a mohlo by se válčit vesele třeba 30 let nebo tak jako 20 let jako v Afganistánu. Jo, a přišlo by se do gerilové války, protože vemte si to, kolik Ukrajinců odešlo i do toho Ruska. Že jo, a někteří tam dělají diverzi, tak se dočteme, dokonce snad je to druhá země, do které odešlo nejvíc Ukrajinců. Ano. Do Ruska. No tak oni... A to taky vám oficiálně vám to nikdo neřekne. Tady vůbec oficiálně dneska neříkají. No jasně. Je to těžký získat teda tady u nás nějakou informaci. Když se podíváte na Seznam zprávy, tak máte pocit, že jste otevřel Blesk. A dozvíte se, kdo jaký má číslo poprsí, co má na sobě a tak dále, ale ty podstatné věci, kvůli čemu vy to otevřete a co se chcete dozvědět, co se děje ve světě, no tak tam máte třeba 3 zprávičky, že jo, a do toho ještě nějaký ten sport a takovýhle, jo, takže takhle to vypadá. No to je, zajímavý bulvár. Je zajímavý, že teďka vznikla vlastně ta úderná pěs proti těm dezolátům, že to Seznam média, ten blok, a tam vždycky jsou takový ty nejvíc vypečený články ve stylu, že když rodiče nemají na obědy prostě pro děti ve škole, tak si mají odevzat úřadům, protože si ta paní myslí, že to celkově potom ten stát vyjde levnější, opak je pravdou, jo, takže prostě je to naprosto úděsný, no a tam je vždycky frenetický potlesk, když tam někdo napíše nějakou totální krávovinu, tak prostě mu zatleskají, jak je to úžasný. No. Odtržený od reality je to. Jako tady ty děti teda jsou opravdu touhle dobou nejvíc postižený, jsou to největší oběti a ještě se říkám, že zaplať pán Bůh, že bydlíme venku, že to tak na nás mimo město, mimo Prahu, že to na nás tak nedoléhá, jo, protože já, když jsem se informovala třeba tady v okolí, co školy a tak dále, tak tam je to ještě pořád normální. Co u vás, pane Negríne, máte ta vaše vnučka, jestli pak už chodí do školy? Do druhé třídy. Už do druhé třídy. No, vidíte. No, takže... Takže ta ještě není ovlivňovaná tady těma nějakýma zprávama. Ale mezi dětma se tam prostě šíří takový básničky proti putinovský, jo, a tohle to. Takže to víte, to hloupost, jako to, proč budeš posuzovat prostě člověka, který ho vůbec neznáš, vůbec o něm nic nevíš, jenom to, co tě předloží tady nějaký prostě žurnalistí a tohle to, a ty většiny lžou, že jo. No, ale ona to ani prostě to dítě ještě nemá prostě tady toho. Jasně, no tak jasně, že ty děti to přitáhnou, že co třeba doma slyší, ale jinak do školy politika nepatří. Jako, no, na to jsou tady zákony. Určitě, no, přesto prostě si to dělají krátký kalendář, že jo, pan premiér jde do školy a jde jaký minister a tohleto. Abych je vyhodil, tehdy vyhodili přeci Zemana, že jo, napustili ho někde na tu vysokou školu. Jo. Aby nekazil ty děti, že jo? Ano. No, jasně, no. To je.
Ale měl by ten metr, no ten už dávno prostě není stejný. Víte, oni ale na ty školy pouštějí takovýhle neziskovky, jako je Jeden svět na školách. To jsou de facto politické neziskovky. A ty hry tam pouštějí. A je to otázka ředitele, aby si udělal pořádek a prostě dodržoval zákonnost. Určitě. No to tleskám vedle sousedům, jak to tam zařizuje. Pan premiér novej. No, jak tak to, my taky. Ziskovky a tohle to, jak s tím zatáčí. I s těma prostě, i s těma novinářema, nebo to, když prostě jim řekne, vypíšete nepřátelsky proti vlastní zemi. Nebudu s váma mluvit o to. Je to tak, oni, proč by mluvili s někým, kdo lže? A kdo vlastně, tam to došlo i tak, že oni tam mají nějaký tu speciální prokuraturu, která je tam, to je politický orgán a to bylo vlastně na potírání jak, nepřátel, jo, to znamená vlastně pronárodně smýšlejících lidí a tak dále, to je vlastně takový kladivo na čarodějnice, který chce Fico zrušit a on se dokonce obrátil na Evropský soud a tam mu potvrdili, že ta speciální prokuratura jako v tom Slovensku nemusí být. No ale neziskovky placený Serešem, když už jsme teda u toho, to jsou prostě tady ty to progresivní Slovensko a podobně, tak ty si stěžovali, že na Evropské unii a probírali tam, bylo tam nějaká akce teda, kde mluvili poslankyně tam i dokonce i slovenská, to odsoudila to, co dělá, vlastně co dělají tady ten Šimečko a tak dále, tady ty europoslanci, staří europoslanci právě tady z té frakce a oni tam totiž požadovali, to bylo takové sebemrskačské chování, kdy požadovali, aby bylo Slovensko za to potrestáno, aby nedostávali dotace, aby byly kráceny, aby bylo kráceno Slovensko na financích, které přicházejí z Evropské unie. To požadovali pro Slovensko, tedy jako takhle uvažovat, to takovéhle sebemrskačství na evropské úrovni. To je přeci naprostý skandál. My to teda známe, my jsme to tady měli taky jednou kvůli Babišovi, to teda taky požadovali, jo, ale no je to prostě naprostý nesmysl, nesmyslný chování a je vidět, že oni nepracujou pro ten národ a Slováci mají velký štěstí, že progresivné Slovensko, že jim nevládne. Tak ono ty, kteří to protlačují, tak když mají nějakou tu neziskovku, tak oni řeknou, ale Slovensko bude vlastně byto, to bude na ně nějaká ta sankce, že jo, to potom bude ta Evropská unie, protože dneska je moderní, když se nám někdo nelíbí, tak budeme dělat sankce, že jo. Takže jejich neziskovky, které tohleto prosazují, tak budou podporovaný nadále, že jo, takže jako pro ně je to, jim to kůži prostě nepálí, takže prostě hlavně to teda zničí tu ekonomiku a poškodí to ty slovenský dezoláty, který volili toho zlýho Fica. Že? No hlavně je vidět, že ta nová vláda pracuje, že chce pracovat, byť teda jim opozice hází klacky pod nohy a zdržuje tu jejich práci, jsou tam obstrukce, jak jen možné, prostě co nejdelší dobu, ale není to proto, aby zabránili něčemu špatnému, ale naopak, že jo. Oni chtějí škodit těma obstrukcema a to teda, to je smutné a je to teda ale jediné, co můžou dělat, jo, protože naštěstí nejsou u koryt. Takže takhle ode mě, ve Slovensku jsem ráda, že to tam dopadlo takhle, že je tam pronárodní vláda a jsem ráda, že se Slováci pochlapili a že to dokázali. A strašně bych to přála i teda nám, abychom takhle dopadli, aby tady byla pronárodní vláda, nějakého porozumění nebo nějaký jiný výraz, aby
bylo jasně znát, že to, co tam teda bude příště, že chce pozvednout tento stát. Já si myslím teda jednu věc, že skutečně tady už není cesta na to, aby jsme si asi zaházovali hlasy, jak jsme o tom mluvili, a že je nutný podpořit prostě třeba to SPD, a když teda někdo nemá rád SPD, tak aby nezahodil ty hlasy, tak podpoří Babiše, protože já mám obavu, že vše ostatní, co se tady i v dobré víře tvoří, tak prostě ty strany nemají šanci, protože nemají peníze, nikdo je nezná, většinou se to dělá, že někdo něco vytvoří, dá to na Facebook a teďka čeká, že přijdou ty miliony těch lidí a řeknu, a budu vás volit, budete mít 10-20%, to už tady bylo. Jo, takže je potřeba takhle uvažovat. Já se ještě zeptám, pane Digrine, co na váš názor na to, jak dopadly volby v Polsku? No, tak v Polsku. V Polsku já jsem to zase až tak moc nesledoval, ty polské volby, ale myslím si, že spíš bych si asi počkal na hodnocení za nějaký čas. No. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Jak se pochlapějí. Já to vidím tak, jako protože Tusk byl zvolený premiérem, takže já to vidím asi takhle. Nevážili jste se mne? Půjdete k Tuskovi, řekl Moravěcky. Tedy k Turkovi jsem chtěla říct. Tak ono tam asi byla chyba v tom, ta vláda se většinou teda chovala celkem normálně, nemůže se nám líbit třeba ten příklon vlastně k Americe a zase ta ostrakizace, že Ruska a podobně, tak si myslím, že tam byl problém vlastně s těma potratama a na to vlastně oni, že ho ti liberálové sázeli, že tady vytáhli jedna věc, která prostě byla hnaná do extrému, kde to prostě bylo špatně a oni řekli, a my to zrušíme a vy budete mít zase to liberálno se vším možným, to znamená příklon k těm západním hodnotám, rádoby, ale všechno samozřejmě zdražíme, protože bude ta válka a nečekejte s tím, že teda budete mít ty nějaký levný potraviny nebo něco takového, takže, ale můžete se těšit, že se přikloníme k západu, ať to stojí, co to stojí. No, ale nakonec udělali to, že dali DPHčko na potraviny na nulu. No jasně, ale to udělá ta stará vláda, že jo, ještě. No. Naši říkali tady ty největší experti vždycky, který radí premiérovi a to ty nejchytřejší lidi z nás, tak říkali, oni to udělali stejně jenom kvůli volbám a po volbách to zrušej, to je zrovna tak jako ten benzín a tohle to všecko. Topuje nahoru, nevěřte tomu, že tohle to nějaký čas vydrží, sakra. No a potom ty největší experti potom jako doporučí, aby jsme jezdili do Polska nakupovat. No to je blázninec potom. No a oni tam lidé jezdí, protože tam není jenom ta nulová sazba na potraviny, která samozřejmě snižuje cenu a je to výhodný tam nakoupit, ale ono se jedná i o jiný výrobky. Vím, že jsem se dočetla, že lidé, kteří staví domy nebo rekonstruují svoje domy, mám na mysli kuchyně, koupelny a tak dále, tak opravdu jezdí teda nakupovat do Polska a dokonce jsou tam takové firmy, které přijedou i sem a tady postaví, takže vychází to mnohem levněji, protože čím víc toho nakoupíte, tak vlastně jako ta cifra je větší, kterou ušetříte. Takže lidé se chovají pragmaticky a jedou tam, kde je to levnější, kde se jim to vyplatí. Ale co to znamená teda pro tady ten stát, že přijde o obrovské peníze? To jsou prostě už pak miliardy, o které stát přijde právě třeba na DPH. Jasně. Jinak jako to, že inklinují Poláci k Americe, to se nemůžete celkem divit, protože oni byli hrozně zadlužený. Oni si půjčovali od Ameriky a vlastně v době převratu, nebo prostě, když se to změnilo, solidárnost a tak dále, jo, tak Američani všechny dluhy odpustili.
Jo, takže oni na tom šíleně vydělali, jo, a to byly miliardy dolarů, který oni tam měli napůjčovaný. Navíc je to v podstatě agrární země, jo, takže oni i z hlediska tadyhle těch potravin a tohleto jsou soběstační, legrační, když někdo vykládá o tom, že se sem dováží jabka z Polska, ale to řekne jenom to A, neřekne to B. Proč se dováží ty jabka z toho Polska? No, protože Rusové řekli stop, my od vás žádný jabka nechcem. Vy se bušíte do prsou a podporujete Ukrajinu, no tak co, my bychom od vás brali nějaký tovary, jo? No, asi tak. No jasně, no tak pakliže někdo vyhlásí proti někomu sankce, tak ten se chová tak, že recipročně zavede to samý. Jako proč by měli být škodný jenom na jedné straně? No tak udělej takovýhle zásah a teď mi řekněte, pane Nigrine, jestli si myslíte, že teda jako ta Evropa na tom vydělala, na těch sankcích, jo? A nebo jestli prodělala? V žádném případě nevydělala. A potajmu, jak jsem to říkal z kraje, dováží ten ruský plyn, jo, dováží prostě kde to z toho Ruska, jenom aby se to západní firmy v Rusku, některý odešli, spousta jich tam zůstalo, těch firm. Jo, takže akorát to, že se to tady veřejně neřekne, to je jediný, jo, že tady se budou všichni tlouct do prsou, jaký my jsme protiruský a jak dodržujeme ty sankce, protože velký přítel za oceánem řekl, uděláme sankce, tak když oni se uprdnou, tak my se po 100 a tak dále. Jo, a takže je to jenom o informovanosti. Kdyby lidi věděli, co všecko prostě se tady jako zatajuje, no asi by se hodně divili. No myslím si, že i těm diskutérům, který prostě mají plný zuby těch rusáků, tak si myslím, že by jim spadly brady až na zem. Protože ekonomika se vždycky najde cesty. Rozumíte, vždycky si ty obchodníci prostě si ty cesty najdou. Se to prodraží třeba, ale a půjde to kolem světa, jo, ale dorazí to na to správné místo, protože každý výrobek má svého kupce, takže dorazí k tomu kupci a je to jenom otázka schopnosti se domluvit prostě s další stranou, třetí stranou nebo čtvrtou, ale oni se domluví, jo, protože kšeft je kšeft. Další věc, která tady bude jednou do budoucna hrát taky velkou roli, jestli se Rusku podaří sestřelit dolar jako mezinárodní platidlo, jo, a jestli, jak se to říkalo někde, to určitě ty dezoláti a tadyhle ty dezinformátoři určitě to napsali, že by mělo být čínská měna, že by měla být celosvětová. No je to o tom hlavně, o tom prostě, jestli to ostatní státy přijmou, že jo. Tohle to, jestli začnou platit jiným platidlem než dolarama, no tak si myslím, že si zahrajou na houstičky v Americe, jo. Akorát Evropa bude dělat prostě. No jasně, ani ji tam nepustí, protože Evropa neumí obchodovat jako ty partnery a partner pro oba, to bude výhodný a ten BRICS je tady na tom principu založený, že jo. Zatím se platí v národních měnách nebo v dolarech, teda nebo v rublech a nebo v juanech a je otázkou času, jestli se domluví na nějakém platidle, jo, který bude univerzální tady pro ty členy toho BRICSu. A já doufám, že to dopadne dobře. Ještě úplně krátce, co říkáte na nového argentinského prezidenta? Jo, viděl jsem ho, no, to je jako velký showman, uvidí se, co dokáže, no. Jo. Jako ono se vždycky se hodně slibuje a tohle to a hlavně by se plnilo, že jo, protože o těch slibech bychom si tady mohli povídat lecos, na to se můžete spolehnout. To jo. Jo, no a signály prostě najednou přestali chodit signály a jsme kdesi. No. Jakmile to ovšem... Uvidíme na pana prezidenta, jak mu to půjde. No, jestli se nechá ukecat taky Amerikou, to tam nemá relativně daleko, jo, aby to tam začalo nějakým způsobem. No, ty by byli šťastný. Ano.
Kdyby vyměnili pesos za dolar, tak jak on o tom mluvil. No, tak to je jasný, kam to půjde. Tak to bude hodnotový prezident, takže si to užijou. Stejně tak, jako si Poláci užijou hodnotovou vládu. No tak to bude krásné, to se potom všichni budou divit. A já jenom na závěr, oni se vždycky strašně utěšujou, ty sluníčkáři, že vlastně teďka vyhraje Babiš a příště zase budou vládnout oni, protože to ještě furt bude nějak normální, ale tak, jak to vedou oni, tak já myslím, že by to mohla být velká facka pro to, aby po té další vládě už se řeklo, že to bude pokračovat v tom našem směru, protože prostě jejich liberální směr nás vede akorát do pekel, oni neumí počítat a vlastně my jsme jako taková země, která hraje nějakou tu roletu, furt se sypou peníze někam to, on jde tamhle a nakonec ve státním rozpočtu není nic. Martin, ty chceš, aby počítali, jako že jedna ne. A jedna jsou dvě, ale to je rasistický. To je pravda. Uvědom si to, v Americe to je ten trend, že počítat, tak jak jsme zvyklí, je rasistický. Takže asi tak na závěr našeho dnešního pořadu. Pane Nigrine, já vám děkuju. Oni to byly nakonec dvě hočky. A bylo to moc fajn s váma. Já vám přeju, abyste měl pevné zdravíčko, aby vám všechno vycházelo. Pozdravuji celou vaši rodinu, přeju vám poklidné Vánoce, mějte se moc fajn. A já doufám, že se zase někdy uslyšíme. Prosím, Martine. A že teda to všechno dobře dopadne a že se nám teda hlavně zdravotně všem bude dařit a ano. Že překonáme tuhletu krizovou situaci, jak politickou, tak takže i osobní. Mějme se rádi, vážení a milí posluchači. To je tak ode mě. Ano. Na závěr předáváme slovo Zdenkovi Chytrovi do dalšího studia. Pane Nigrine, ještě jednou. Pěkný večer a vám pěkný poslech, vážení posluchači. Krásný závěr, to zdravíčko i vám všem, celé rodině přeju. Děkujeme. A do nového roku. Mějte se rádi. Ano. Dobře. Děkujeme. Děkujeme moc krát a zatím naslyšenou. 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 Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Není to žvást, nedej se zmást, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Plete popleta, země nevzkvétá, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Kam pohlédneš, korupce a lež, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Mafiánu puč, prachy, statky, fuč, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Stále bez moci,
stále otroci, jen jakoby jsme dál. Jednou budem dál, jednou budem dál, jednou budem dál, já vím, jen vládu chtít, do svých rukou vzít, jednou budem dál.